Další zmrtý jménem Pošťák LULV. Prostě vole, objednáš si, představ si, že si zaplatí za ten mikrák, jo. Objednáš si... Přijde ti na 3 části, jak tady figurka. Dáš si Českou poštu balík do ruky. Pošťák, vole, Pošťák pet, jo. Zastaví, tak to tam je, vole. Nevydrží to 2, tak to, ale prostě jenom jedno. Oh, Heider. Tak to úplně. Jede. A nějaký random bude, hej, chceš race? A on že? Jo. A že? Ok. A ty. Ale počkej, musím doručit balík, takže dáme race tam. A že? Ok. A ten Pošťák. Jseš ready? A ten vedle. Jo. A on, tak pojď ti malá píč. A ten, který s ním chtěl závodit. A ten Pošťák, vole, přes všechny ty díry, vole, jak Spring ve 3 hodiny ráno, když jde na hajdu. Dojede úplně, dívej se, jo. To prostě, ty tam čekáš, že balík ti dojede za sekundu a ty tam čekáš venku, že? A ten borec z dálky. A ty, je to on? O sekundu později. Jsem tu, tady máte balíček. A ty úplně. Potom dojde ten borec, který s ním chtěl rejsovat a jenom... Může, jsi v pohodě? A on. Mám ještě další doznačku, chceš další, vole, race? Sure. OK. A borec zase. Worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up